Zdravím, že nepařny. Tady je Michal nebo Das, a vítejte u dalšího Savior mod Isaaca. A co to dělám? Já chci nějakou challenge, fireworks show, a teďka máme Friendly Neighborhood Spider-Man. Na to jsem opravdu zvědavý, co to bude. Friendly Neighborhood Spider-Man, něco s pavoukama. Předpokládám, no, soy milk, oh no, soy milk a spousta pavouků. Strašně moc pavouků. A dokonce máme i hive mind, jak to tak vypadá. Ale nemáme, nebo máme, já jsem si nebyl jistý, jestli máme ty pavouky, jestli máme to, co spawnuje pavouky z nepřátel, když je zabijeme. Ale myslím si, že nemáme. Tyjo, to trvá opravdu dlouho, než ho zabijem. Myslím si, že nemáme. Nicméně, jak Juicy Sack, tak samozřejmě... Ach, tak samozřejmě náš box a tamhle malý pavouček, no, spawnujou pavouky. Což je fajn, ale mít ten infestation by rozhodně taky špatný nebylo. Tyjo, a zrovna před bossem jsem o všechny pavouky přišel. No, nedá se nic dělat. Jdeme ho zkusit zabít i tak. Tohle bude naprosto šílený. A mně nezbývá než jenom doufat, že se to nevztahuje na bomby, ta naše damage, ne? To se určitě nevztahuje. Tak, sakra. Vidíte, ten pavouk nezabije ani tu mouchu na jednu ránu. Hop, ale už jsme mu sebrali přes polovinu životu, takže fajn. A navíc teďka z něj dostaneme orbitální ochranu. Což znamená, že tu budeme moc používat útočně. Bohužel teda je to orbitální ochrana ve formě Ball of Bandages a ne ve formě Cube of Meat, ale to se nedá nic dělat. Treasure my tady nemáme, takže nemá cenu hned nadávat, že jsem přeskočil Treasure Room. Protože to není pravda. Já ho nepřeskočil, oni tady prostě nejsou. Koukám, že taky máme Spider Bite, jsem si nějak moc nevšim. A, teď jsem dostal damage. Sakra! To byla naše šance na Devil Room. O, prkančic. No nevadí, a zrovna tady bylo i modrý srdíčko. Dokonce dvě. Tak to jsem teda projel hodně slušně. Zase na druhou stranu, co bysme mohli dostat v Devil Roomu, co by nás zachránilo? Pravděpodobně asi vůbec nic. Rozhodně ne něco, co by nám zvětšilo damage. Tak možná... Oh, fuck. Možná Bloody Lust? Ta zvyšuje... Docela dobře damage, když spousta damage dostanete. A nějaký damage násobitele samozřejmě, ty by taky potřeba byly. Ale... Jinak nic převratného. Leda, a to asi udělám. Mít šanci na Angel Room by pravděpodobně bylo úplně nejlepší v naší situaci. Protože v Angel Roomu, že jo, tam máme obraný itemy. A my potřebujeme spíš obraný itemy než útočný. Útočný toho bohužel nic moc neudělají. A kdybychom dostali nějaký Goathead, tak si myslím, že by všechno bylo zachráněné. Sice Goathead není zrovna obraný, ten je útočný, ale samozřejmě máme na něj v Angel Roomu šanci. Takže pravděpodobně, pokud v Angel Roomu nebude něco extra super hustýho, teda v Devil Roomu, pokud dostanu Devil Room, samozřejmě, pokud v něm nebude něco extra super úžasně hustného, jako... Ty, ani nevím, co by to muselo být, aby to zajistilo, že bych si to vzal. Možná ne, Abaddon. Nevím, muselo by to být něco extrémně úžasného. To jako každopádně. Ale nejsem si jistý, co. Full health. Ten nechci. Ale shit. Chci se zbavit všech nepřátel, který v tomhle pokoji jsou. Tak, haha, ty seš pomalej. Na mě nemáš šanci. Ne, ale s tímhle na mě máš šanci. To zase jako jo. Ale jinak šanci nemáš. No, fuck, žádný Devil Room. Žádný Devil Room a Pretty Fly, to je dobrý, to je obranný item. Obranný item je... Jak říkám, vždycky lepší než útočný v naší situaci. A půjdeme do dalšího patra. Tak snad tady ten Devil Room dostanu. Curse of the Labyrinth. Oh, fuck.
Tak to bude docela... Docela těžký to tady přežít, mám takový pocit. A luck up. A telepills. OK, vůbec nevím, kde jsem. Jo, tak nakonec mě to teleportovalo v podstatě jenom jeden pokoj vedle pokoje, kde jsme se spawnuli. Tak to není vůbec zas tak špatný. A Hangman nám dovolí lítat. To by taky nemuselo být úplně nejhorší. Tak, problém je v tom, že já ty pavouky vůbec nevidím. Jak byly bílí. Vybouchni ho. Yes. A se snaží. A nemá šanci. Tyjo, dostat nějakou baterku. To by taky vůbec nebylo špatný. Akorát se trošku divím, že máme už tady na tom patře ty... lebky. To je nefér. Tady by ještě lebky být neměly. Já doufám, přesně doufal jsem, že se všechny moje pavouci zabijou vopředek tohodle stupidního typana. A to se taky stalo. Pretty fly, dobrý. Prna. Plná orbitální ochrana. Což je fajn. To znamená, že má velkou šanci ta moucha, nebo Ball of Bandages, nebo ta druhá moucha, všichni mají velkou šanci zblokovat nepřátelský slzy, který na mě, který na mě poletěj. Což je docela dobrý. Bohužel ty mouchy nedávají damage normálním nepřátelům. Jo, dávají damage jenom lítajícím typům nepřátel. Ale třeba se nám to někdy k něčemu vyplatí. Co já vím. Tak pojď, vem tady ty penízky, co vylejzají. Sice pořád nemám dostatek peněz na obchod, ale pravděpodobně, když na něj někde narazím, tak se do něj podívám. Tak, ta moucha. Dobrý. Ani nevím, jako komu jsem to říkal, ta moucha. Pravděpodobně svým pavoukům, aby do ní začali útočit. Tak já půjdu z druhé strany. Je, ona je nad tím. Aha. Tak ji zabijeme pomocí Ball of Bandages. Žádný damage, prosím. Nechci. Děkuju. Tady byl ještě taky jeden cent. Já rozbiju i ty ostatní. Nevypadá to, že bychom se do obchodu dostali předtím, než půjdeme na bose. Jo, aha. Tak prej bez problémů. Ale já radši vyplýtvám penízky na tohle. Protože třeba mi něco dá dobrýho. Co? Co? Ne. A stejně by se mi asi nevyplatil. OK. Další judgment. Tak to asi necháme na pozdějc. Na toho Hangmana se asi vykašlu, i když... No, zkusíme tady to. Já si nejsem jistý, ale myslím si, že... dobrá. Moc klíčů potřebovat nebudeme. Tak. To je všechno moc fajn. Dokonce i spousta peněz. Tak já ti děkuju. Sloužil si opravdu dobře. A teďka můžu všechny ty věci z tebe dostat zpátky. Tak to byl opravdu dobrý judgment. Tak tady ty baterky všechny použiju. Předtím, než půjdeme na bose. Tak. Což je konkrétně teďka. Abych získal spousta pavouků samozřejmě. Hop. Tak. A hop. A tak. Dobrý, já vím, že to je teprve první boss. A že jsem si možná měl spíš pošetřit na druhýho bose. Ale to už je teďka pravděpodobně úplně jedno. Protože teďka už s tím nic neudělám. Hop. Dobrý. Nicméně tady to druhý Box of Spiders ještě používat nebudu. Použiju těsně před tím, než zabijeme Polysephilis. Tak. Hop. Paráda, to bylo úplně přesný. Teďka mám další nabití. Speed upgrade, to není úplně něco, co bych jakože potřeboval, ale vemu si to samozřejmě. A teďka půjdeme na druhou Polysephilis. OK.
Děkuju, tady v tom pokoji je hrozně málo místa. Hrozně málo místa. Proto jsem rád, že se mi podařilo zatlačit takhle do rohu. Umři! Yes! Haha! A zajištěný Devil Room, paráda. Fire rate a shot speed není něco, co bych úplně potřeboval. Tak půjdeme sem. Jo, tohle taky rozhodně není něco, co bych úplně potřeboval. Goathead si vezmeme, ale... a Guppy Steel taky. OK. Teď je dilema, jestli jet na Guppyho, anebo na ten Angel Room, jak jsem říkal. A já myslím, že asi víte, jaký je můj názor. Pojedeme na Guppyho. Tak, a já se teda podívám ještě samozřejmě do Crush Roomu, protože tam by taky mohl být nějaký Guppy. Vzhledem k tomu, že tady mám asi milion červených slíč, že na tomhle patře, tak to není vůbec problém. A Guppy tady nebyl, ale byly tady nějaký životy. A já zkusím... Tak, zkusím se nenechat trefit tady tím, což je takový můj celoživotní cíl. A pak musím zabít tamhle tu věc. Evidentně mám tak málo damage, že tady tu věc nemůžu zabít, než ten bonus k nám přiběhne. To je docela dost depresivní. To je triple D. OK. Víc peněz, paráda. Teď už by to opravdu chtělo ten obchod, ale. Jakože vážně. Rozhodně jsem nechtěl tady ten pokoj. Ten nemám rád, ale naši orbitální ochránci odvádějí neskutečně dobrý kus práce. Neskutečně dobrý kus práce. Tak, dobrý. Když je pomalej, tak je to v pohodě. Protože těm slzám se samozřejmě jednoduše vyhejbá. Tak, penízky. Paráda, ty nechci. Ale vemu si je stejně. No tak, já se nedostanu. A, tady k tomu se dostanu. A tady k tomu taky. Její. Paráda. Tak možná je to ztráta času, protože nakonec uvidíte, že v tom obchodě nebude absolutně nic užitečného, ale to nevadí. Aspoň mi nikdo nebude moc říct, že jsem se o to nepokusil. Tak si připadám jako... S tím víte, jak, byl, jak je v... No, ona je to, ta zbraň samozřejmě nejenom v Call of Duty, ale Spaz 12, taková ta automatická brokovnice. Tak přesně tak si připadám, i když teda ta automatická brokovnice byla daleko silnější než... ...než to, co máme my teďka v ruce. Ale připadám si jako, že mám přesně to. OK. Tak. Já myslím, že tady ten... ...se nám... ...vyplatí. Tak. Protože... ...tady na tom patře je takových srdcí, že prostě ho donutím. Aby se mi vyplatil. A dal mi nějakou dobrou věc, pokud možno. Když mi dá špatnou věc, tak mi to bude stejně k ničemu. Ale když mi dá dobrou věc, tak to bude opravdu fajnový. A máme opravdu pěknou armádu, což je taky fajn. No a tady nejsou ani obchody. Aha, tak to jsem si možná mohl domyslet. A jsem tomu vybouchnul ty houbičky. Ale to nevadí. Oho! Oh, tyjo! Druhý Guppy item. Tak to začínám opravdu nelitovat svého rozhodnutí, který jsem učinil. Jo, tady není. Kde je sakra ten trotlík? Který jsem učinil s těma Devil a Angel Roomama. Tak. Něco bude. A, pilulky. Tak to není nic zajímavého. Speed down. Lock up. A Pretty Fly. Dobrá, já použiju tady to, protože jen tak. A víte co? Tak, to je tady ten Judgment, OK. To mi vůbec nevadí, takže ho tady vyplatím. A vemu si Telepills asi do dalšího pátra. No, fuck. To musíme dostat takovej bullshit zrovna. Takovou věc, kterou jsem vůbec... Ani trošičku nechtěl. Ani malinko. Portable slot machine opravdu není nic, na čem bych si zakládal.
Ale nedá se nic dělat. Jeden cent. Tento celý rozhodne. Tak jo, já jdu pryč. Příštím patře opět Devilroom samozřejmě, protože máme Goathead. A já se těším, co to bude. Snad se mi tam podaří dostat. Tak, snad mě tady ta věc nezabije. Ne, to by mě zabít nemělo. Ale co by se mi opravdu líbilo, když už je tady takovýhle velký nepřítel, aby to bylo jako to dělá ten, jako to dělá Nuclear Apocalypse mod, že vám to ukazuje health bar, který je relevantní k tomu celému pokoji. Takže víte, kolik mají zhruba nepřátelé životu. To se mi opravdu líbí. To kdyby do nového Isaaca zakomponovali, do Afterbirthu myslím, tak mi to nebylo vůbec špatný. Nemuselo by to být třeba přes celou obrazovku nebo přes celý monitor, že jo. Ha, orbitální ochránce. Oh, shit. Dobrá. A to se nevyplatilo. Ale dostali jsme aspoň z jednoho. Takže to je fajn, když nic jinýho. Hop, umři. Tamhle ten má podle mě taky na kahánku. Yes. Ne. Nepoužiju na to bombu. Taky budeme dostávat spousta zlatých truhel, takže to, že máme nekonečno klíčů na tomhle patře, je opravdu fajn díky Guppy's Tale, že jo. Guppy's Tale vám zvyšuje šanci na to, že vám na konci pokoje spadne šedivá nebo zlatá truhla. Tak, Dry Baby. Stars karta a Death karta. OK. Dry Baby. Dry Baby je dobrá věc. Tak. Hop. Dobrá. Dry Baby je super věc dokonce. Když ho něco trefí, nějaká soza, má šanci na to, že... Spawn... Já jsem úplně zapomněl, že ten Troto tady to dělá. Z nějakého důvodu. Vůbec nevím, jak je to možný. Ale totálně jsem na to zapomněl. Tak, tady ulepky buď. Děkuju. Já potřebuji, abys mi... Tak. Dobrý, to už ho doděláme, ne? Asi jsem přišel o další život navíc. Ale to se nedá nic dělat. Shot speed a fire rate. Přesně to, co jsme si přáli. Nic. Brimstone. Já si vůbec nejsem jistý, jestli se vyplatí. A mám takový pocit, že ne. Tak, tohle je černý srdíčko. A, OK, k tobě se vrátím ještě. Neboj. Konkrétně můžu rovnou třeba teďka. Jako kdyby jsme měli toho... Já si to vemu teda, jo. Kdyby jsme měli... už toho Guppyho, tak se to rozhodně vyplatí. Jenže my toho Guppyho ještě nemáme. Ale je relativně velká šance, že ho dostaneme. Takže je to opravdu jakože pravý dilema. A nebojte, já půjdu hrát toho ďábelského žebráka. Nezoufejte, eventuálně se k němu dostanu. Ze zlatý truhly taky můžeme dostat Guppy's Head. A já opravdu nevím, jestli ten Brimstone bude vůbec něco dělat. Já mám takový tušení, že občas, když jsem někdy hrál za Azazela, který měl Soymilk, protože někde byla nějaká taková postava v nějakým módu. Jo, tak to vůbec nebylo pěkný. Dokonce naopak. Bylo to dosti nepěkný. Už tady farmím jenom červený srdíčka. Abych toho ďábelského žebráka mohl pořádně zneužít. Tak a taky samozřejmě zlatý truhly. Zlatý truhly můžou obsahovat Guppy's Head, což by znamenalo samozřejmě Guppy, že jo. No, tady nejsou. A Guppyho potřebuju. Ten by mi úplně jednoznačně ujasnil rozhodnutí.
úplně jednoznačně. To by nebyla otázka absolutně ničeho. To bych si prostě ten brimstone vzal. Ale takhle... Takhle jsem trošičku na vážkách. Taky uvidíme, co dostaneme z toho ďábelského žebráka ještě. Ty jo, ta death karta ho nezabila, jo? Vidíte, že se odvíjí od naší damage, to je blbost. Death karta se nemůže odvíjet od naší damage. High Priestess. Dobrá, já se nechám vtáhnout. A pak rychle uteču pryč. Nicméně, zatím, jo, ještě to pořád máme po cestě, dobrá. Dvě celý srdíčka tady máme, na tomhle patře strávíme nějaký čas. Ale... to se nedá nic dělat. Tak, já jsem s tím smířený, tak se s tím budete muset smířit i vy. Hop. Joker. Toto. No jako bude se nám hodit do pater, ve kterých jako je Isaac a Blue Baby, jo. Kde nemůžeme si Devil Room zasloužit normálním způsobem. Tak tam se nám hodit bude. Ale jde o to, jestli náhodou ta challenge nekončí předtím. Protože High Priestess by byl úplně super item na zabití nějakého bose. Jako zhruba na jednu ránu. Tyjo, takových věcí, co musím řešit. To je hrozný. Tak. Hop a hop. No tak už se vypláť. Já nechci chodit pořád pro srdíčka tam a zpátky. Lovers karta, OK. OK, stejně si do dalších pater vemu něco jiného. Tak na tom nezáleží. Máme tady dokonce dvě Joker karty. Škoda, že si nemůžu vzít v oboje. OK, Growth Hormones a Speed Up, to je samozřejmě damage, jenže nám to nic neudělá. Tak mám si to vzít nebo si mám nechat tohle? Já si nechám tady to asi, dobře no. Dobře, já si nechám tady to. To nevím, jestli to bylo dobrý rozhodnutí. Taky mám velký nutkání použít toho Jokera už teďka, abych zjistil, jestli náhodou nedostanu toho Guppyho už rovnou. S tím by se mi tohle patro vyklízelo totiž daleko, daleko líp. A navíc s těmahle čtyřma slzama aspoň máme nějaký pořádný knockback. Což je samozřejmě super, že jo. Tak. A umři, paráda. Guppy's head tam nebyl. Tohle by bylo dobrý. Tohle by bylo hodně dobrý. Ale já chci jít s tou challenge. Tak. Jelikož ta challenge mi nadělila to, co mám, tak taky budu mít to, co mám. Tak, to byla velice hluboká myšlenka. Pojď. A naší kartou je Chariot. To se nám z Ball of Bandages bude rozhodně někde hodit, někdy. Yes, děkuju. Já nevím, kolik mám životů, ale... to asi... úplně nevadí. The world, the fool, the temperance. Dobrá. Hop. A hop. Tak víc toho hrát nemůžu. Nicméně nechám si... dobrá. Použijeme na to chariot kartu. Fajn. A nechám si world kartu. Takže tohle nás zrychlilo. Přidalo nám to život. Takže teďka máme 4 plný červený životy. Pokud to někdo počítá. A pravděpodobně plný množství modrých či černých srdíček. Rozhodně blízko k plnému množství. Nevím, jestli úplně přesně plný množství, ale blízko. Ne, bad trip. Tak teďka už pravděpodobně plný nemáme. Protože samozřejmě jsme dostali bad trip. Hop, hop, hop. Tak na 3 ty. Yes, přesně na 3. Úplně u každého to takhle funguje. A se není čemu divit. Když jim dáte všem stejně damage za tu samou dobu, tak samozřejmě to u všech bude fungovat úplně totožně. Jo, ten knockback je docela fajn.
Ty jo, někde tady přece musí být schovaná Guppyho hlava, ne? Musí. To není možný. Tak kde seš? Já tě zabiju pomocí tohohle. Protože se s tebou nechci a nebudu trápit. Tak, hop. Hop. Dobrý, dobrý, dobrý. Jsem rád, že jsem si nechal... Oh, je už asi čtvrtá Predifly, nebo pátá možná dokonce. Jsem rád, že jsem si nechal... jsem si nechal dát damage teďka. A znova. Za to jsem velice, velice rád. Můžete tam tu mouchu někdo zabít? Prosím. Tak, konečně. Můžeš jít sem. Tak, paráda. To není úplně přesně to, v co jsem doufal z té truhly. Ale nevadí. Dostali jsme z toho pořád aspoň nějaký klíček, když nic jiného. No konkrétně jeden, protože jedním jsem to otevřel, že jo. Ale tohle určitě chci. Aha. Nevím, co dalo damage tomu Dry Baby. Ale něco tomu damage dalo. Tak, pojď. Přesně tak. Přesně tak. A. Tam nebyl Guppy. Tam nebyl Guppy. V téhle fázi bych si klidně vzal i tu Dead Cat. Vůbec by mi to nevadilo. Protože mám takových modrých životů, že si myslím, že budu v pohodě. Ale otázka je, jestli vůbec toho Guppyho samozřejmě dostanu. Trošku se bojím nejhoršího. A to, že ho nedostanu. Už mám jenom jedno patro. Sakra. Na šanci na Guppyho. Jak já vím, že mám šanci dostat ho z nějaký truhly. Docela velkou. Ale... Z Devil Roomu je to přece jenom o něco trošku víc jistější, než z nějaký černý truhly. Nedostali jsme oba tady ty vlastního, my jsme dostali jak ten Guppy's Tail, tak ten... možná se mi měl jít na mámu, když jsem měl tolik pavouků, ale to se nedá nic dělat. Oba dva, Guppy's Tail i Guppy's Collar, jsme dostali z toho. Z... Jak se jim nadává? Z červených truhel. Což je při nejmenším zvláštní. To zrovna možná to byly i dvě červené truhly hned po sobě. No. Nicméně ze zlatý se Guppyho hlava asi nekoná, jak tak vypadá. Rozhodně ne na tomhle patře. Jo, protože tady už nikde ho získat nemůžeme, asi pokud z mámy nedostaneme zlatou truhlu, což je vysoce nepravděpodobný. Ne-li, dokonce bych šel tak daleko, že nemožný. Tak. Nenech se trefit. To je podstata celého Isaaca. Nenechat se trefit. Tak a dát jí co nejvíc damage pomocí Ball of Bandages. To je druhá podstata Isaaca. Tak a zabít tam ty věci, co nám dávají damage za celý srdíčko. Ty jo! My jsme to zvládli, aniž bychom dostali damage. To mi neříkejte, tady je jenom Krampusova hlava, ke který se ani nemůžu dostat, protože najednou ten pokoj vypadá úplně jinak. Ty jo, jsem rád, že jsme tady byli předtím a ne až teďka. To by se nám bojovalo daleko hůř. A já jdu pryč, no. Já jdu pryč. Samozřejmě, že Krampusova hlava není špatná věc. Ale proto, pro co to používám já? Jako byl by to nějaký instantní hodně dobrý damage na bossovi. Ale myslím si, že Box of Spiders nám víc pomůže. To si asi vemu. Víc pomůže v průměrných pokojích. Tak, shit. Dobrá, já jsem si to neměl možná brát. Jo, protože... Teď si budu dávat pozor,
abych s tím nedostal damage. A místo toho, a děkuju, místo toho budu dostávat damage na kontakt. Ale ne, tohle totálně nebyla moje chyba. Naprosto totálně to nebyla moje chyba. Oni tam do sebe nějak divně strčili a pak jako výsledek toho strčili do mě. Což je samozřejmě, jak všichni víte, velice nefér. A já jsem ještě vyplejtval svůj čtvrtý klíč na to. Paráda. Ne. Tak. Super. Dostávej damage úplně pokud možno pořád. Protože to je nejlepší. No tak, kde je ta blbá Guppyho hlava? Já ji potřebuju. Dejte mi ji. Prosím. Dobrá. Jsem pravděpodobně dostal damage z toho, co se tam válelo na zemi. Ale to bylo proto, že jsem to neviděl. Small rock. Jej, damage up. Jej. Lazarus is Rex, jo. To je to, co tady dostaneme v tom pokoji. No víte co, já si je asi vemu. Protože to je samozřejmě život navíc, že jo. A oh my god. Vidíte to? Viděli jste to? Haha. Tomu se říká dva itemy. A teďka můžu lítat. Jako ne, že by ty věci byly úplně extra k něčemu, jo. Tak to lítání se hodí. To bílý srdíčko, pokud se mi ho podaří udržet samozřejmě, to je velký pokud, tak se nám taky hodí. A ten mámin klíč, no, ten zas tak extra speciální není. Tak. No, víte co? On se ke mně ani nemůže dostat. Haha. Tak to bylo dobrý. Ještě jeden? Ne. Už žádný takový. Tak já pokračuju pryč. Já se zuby nechty snažím vyhnout tomu většímu pokoji, pokud jste si nevšimli. A zatím mi to... Zatím mi to docela úspěšně jde. Nemůžu být moc blízko u něj. Že jo? Protože Bobův mozek samozřejmě. Hop. Tak. A... Tady v tomhle pokoji něco je. Je to víc rukou dokonce než jedna. A... dobře. No a dobře, jako já si to vemu, no, je to v podstatě jako zdarma. Nebo ne zdarma, ale je to bonusová damage. Což je na tom to důležitý. Tak, paráda. Zbavili jsme se největšího nebezpečí v tomhle pokoji. Což bylo Bob's Brain. Teďka možná počkám, až ho budu mít nabitýho na bose. A zkusíme tím trefit tady pana Triacnida. Tak. Ne, ne, ne. Ne, nenech se trefit. Nenech se hlavně trefit náhodným útokem. Jej, děkuju. Paráda. A teď se ukáže naprosto všechno. Fuck. No, to se to teda ukázalo, no. Velice pěkně se to ukázalo, sakra! A to jsem měl tak velkou šanci na toho Guppyho. Nebo aspoň to tak vypadalo. My když umřeme... Ne, tak se nic nezmění. Sakra. Z nějaký důvod jsem si říkal, když umřu, tak vlastně... Už se na nás nebude aplikovat soy milk, protože jsme jiná postava, že jo? Ne. Takhle to rozhodně ani trochu nefunguje. To budeme mít o něco větší damage, to je pravda. Ale pořád se na nás rozhodně bude aplikovat soy milk. Tak, pojď. Tohle je naše opravdu poslední šance. No, to asi ne, opravdu poslední šance. Ale pravděpodobně asi opravdu poslední šance.
sakra. A zrovna... Zrovna to nevyšlo. Ne. Dobrý. Tak, no. Jako... Dostáváme z těch trojů strašně moc věcí. Protože jsme sebrali mámin klíč. A to je relativně super. Ale zas na druhou stranu... Jsme nedostali Guppyho hlavu. Ach jo, jdeme zabít It Lives. Wow. Oh, yes. Tak ještě pořád máme trochu šanci. Ale ne. Jediný problém teďka je, že nebudu mít tu world kartu do dalších pater. A ne, že by to byl extra velký problém, jo. Ale já se vlastně můžu schovat za ní. Aha. Tak jo. Tak začni trefovat to dry baby. Jo, já bych možná mohl udělat tohle, co? A to je konec? Já nechci konec. Já chci tady to. Tak. Já jsem to udělal v blbým pořadí. Sakra. Tak vemu si i tady to a uvidíme. Třeba umřeme. A já chci jít do dalšího patra ještě. Chci se sakramensky získat toho Guppyho. Tak. Pojď. Ne. To si ze mě děláte srandu. Že nedostanu Guppyho. Ach jo. A teď jsem udělal chybu, že jsem rozbil ty plamínky. No zas tak velkou chybu jsem neudělal. Takže co já udělám je, já se tady dobrovolně párkrát zabiju. Do té doby, než se ze mě stane Judas's Shadow. Tak. Hop. Abych měl potom dvojnásobný damage násobitel. Nejsem si jistý, jestli mi to přímo k něčemu pomůže. Lazarus is Rex. Já jsem nesmrtelný vlastně. OK. Počkáme. Hop, teďka umřeme znova. Ne. Tak, a jsme tady. A teďka... bychom měli mít... Yes, máme dvě čárky damage. Se soy milk. Dvě čárky damage. To je v podstatě jako normální postava, když se nad tím zamyslíte. Což je opravdu dobrý, jako... Já vím, že nemůžu jít nikam dál už po tomhle patře, jo. Protože... samozřejmě mám Polaroid a to všechno okolo. A tahle challenge by se měla považovat za splněnou. I když technicky jsem jako nezískal ještě ten... trofej. Tu trofej. Ale já... považuju... já ji považuju za splněnou, i kdybych tady umřel, tak. Protože... Tady už jsem vyloženě šel jenom potom, abych získal... to bylo dobrý. Abych získal Guppyho, což se mi bohužel nepodařilo. A rozhodně ne tím, že bych se málo snažil. No, tak nic. Velice chytře jsem tam položil bombu, abych ho do toho navedl. Ale to bylo k ničemu. Tak jo, jdeme zkusit zabít z nějakého důvodu. Tady je tady ten typan. Tady vůbec nevím, proč tady jsou dva. Ale to nevadí. Já je zkusím zabít oba. Tak jeden z nich už je mrtvej. A teďka druhej bude každou chvíli taky mrtvej. Pravděpodobně, jo. Přesně podle plánu. Tak, já bych jako rád tady se schoval za dry baby. Wow, kam jsi to vystřelil? Jsem vůbec nečekal, že to poletí tam. Jo, dobrý. Tady to je parádní, protože teďka on se ke mně nemůže moc dostat. Protože my ho pořád tlačíme pryč. Tak a já zkusím ještě udělat teda tady to. Tak. Tady je srdíčko. Paráda. A už žádný jiný? Nevadí. Fuck off. Ne. Tak pojď. Paráda.
Paráda. A... paráda! A je mrtvej. My jsme ho zabili. Tak jsem si to ještě aspoň prodloužil. Ale štve mě, že jsem nedostal toho Guppyho. Ale dobrý, mně se to líbilo. Nezapomeňte hodit video like, jako obvykle. Samozřejmě pokud se vám líbilo, když třeba lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout, tak mi dejte odběr. Pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuju, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.